the children, German and Czech, could sing the songs of Vaskovits and Berik. This pair occupied a very special place in Czechoslovakia and could popularize a song or a slogan in a few days. They were idols of the public, and their political satire was exactly suited to a people living perpetually under a threat. The children knew their repertoire nearly as well as the comedians themselves did, especially the new song for defense of the country, which Vaskovits and Berik called Against the Storm. The storm, of course, being Nazi Germany. Slíbili jsme vám, že vám přijdeme zaspívat, tak tady nás máte. Nic vám nevadí, že jste tu pohromadě s jinými národnostmi naší republiky. Žijete si tu v míru a vesele a ještě vám bude čas myslet na trpící děti ve Španělsku a v Číně. A právě tak jako čínský a španělský lid, ani my Čechoslováci nehodláme vydat svou zemi generálům, kteří tvrdí, že kanóny jsou důležitější než máslo. Tam na druhé straně hranic učí své děti, že válka je vznešená a učí je nenávidět děti jiných ras. My v Československu si tohle namluvit nedáme. Celý svět si myslel, že nepřemožitelný nepřítel nás smete. A co se stalo? Vaši otcové a vaši bratři vzali pušky do rukou a nepřítel couvnul. To byl první krok. První metr, který jsme urazili proti proudu a proti větru násilí. A takových kroků a takových metrů urazíme ještě tisíce a tisíce. Když nás půjdou miliony, všichni proti větru, každý ujde, větruj metr, dáme metr, metru. Kde je víra?